Většina lidí si myslí, že čas je jako řeka, která rychle a jistě proudí jedním směrem. Já ale viděl tvář času a mohl bych vám vyprávět. Mýlí se. Čas je rozbouřený oceán. Možná se ptáte, kdo vlastně jsem a proč vám tohle všechno říkám. Udělejte si pohodlí a já vám povyprávím příběh, jaký jste ještě nikdo nikdy neslyšel. Nejprve vám řeknu, že jsem syn Saramana, mocného krále Perzie. Naše malá skupina mužů při cestě do Azadu procházela Indií, kde příslib úcty a slávy zvedl mého otce k politování hodné chybě. Set, můj synu! Vaše veličenstvo, doufám, že dostojíte svého slibu. Podívejte, jak mu to v sedle sluší, jako synovi válečníka. Myslíte si, že jsem cítil lítost, když jsem pohlédl na tu zkázu, kterou jsme způsobili? Nebo alespoň pokoru za tu rychlost, s jakou může být svět přeměněn z ráje na peklo? Pokud si to myslíte, pak jste na omylu. Protože v té chvíli jsem myslel pouze na jedno. Na čest a slávu, kterou bych přinesl svému otci tím, že budu ve své první bitvě bojovat jako opravdový válečník. Mnoho mužů toho dne na bitevním poli hledalo čest a slávu, o které jim jejich král určitě vyprávěl, tak jako o ní Košrou vyprávěl Rustamovi. Jsi ten nejvznešenější z mých válečníků. Od chvíle, kdy můj meč okusil chuť krve, jsem věděl, že tudy má cesta nevede. Nechtěl jsem získat otcovu přízeň tím, že budu zabíjet, ale tím, že budu první, kdo najde Maharádžovu pokladnici se všemi jejími zázraky.
Ne, ne, tak to... Mám pokračovat ve svém příběhu tam, kde jsem přestal? Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. A byla tam, jen mimo dosah, dýka času. Byl to poklad, který jsem mohl přinést s pýchou jako trofej našeho vítězství. Jen kdybych se k ní mohl dostat.
písek. Dostal jsem to, pro co jsem přišel. Byl nejvyšší čas utéct. Okamžitě. Přináším nám úctu a slávu. Vaše veličenstvo, slíbil jste mi, že si můžu vybrat svůj podíl z maharadžových pokladů. Tudíku. Můžeš si vybrat cokoliv jiného z mnoha jiných maharadžových pokladů. A obdarovat tak sultána z Azad cenným darem, až budeme projíždět jeho městem. Nebo nějaká exotická zvířátka jeho zvěřince. A několik tuctů otrok. Ano, to by mohlo stačit. Chci, abyste neubližovali žádným zvířatům ani panám. Dokud sám nevyber, jak je známo, že král Šaraman je milosrdný. Nevěřte nikomu, kdo zradil svého pána, a ani ho neberte do služby. Jinak zradí i vás. Přišel jsem na to ke své lítosti v ten den, kdy jsme přijeli do Azadu, když sultán vzdával čest svým hostům. Můj příteli, jsme poctěni vaší návštěvou, která přináší radost do mého skromného příbytku. Sláva Azadu je známá po celém světě. A teď přichází to nejlepší. Přijměte ode mne písky času. Nechť přátelství mezi našimi královstvími přetrvává tak dlouho, jak dlouhý je čas. Ten písek, proč světelkuje? Vím proč. Uvnitř přesýpacích hodin je zázrak, který ještě lidské oko nespatřilo. Žel bohu, písky času se dají odemknout pouze pomocí dýky. A ta náleží mocnějšímu než jsem já, mladému princi, který je svému otci dražší než celé bohatství Indie. Možná bude tak laskav. Ne! Ne! Stůjte!
Princi, použij tu dýku. Vem na něj tu dýku, vezmi jeho písek. A teď ho doraz. Vždycky, když jsem je srazil k zemi, opět povstala a začala znovu bojovat. Brzy jsem si uvědomil, že pouze tím, že naplním svou dýku písky, které je ovládly, je budu moci zbavit jejich hrozivé stělesnění smrti. Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. Máte mě za blázna. Vidím vám to v očích. Myslíte si, že můj příběh není pravdivý? Možná jsem blázen. Kdo by taky nebyl poznamenán celou tou hrůzou, co jsem prožil? Ale ujišťuji vás, že každé slovo je pravda. Pokoje pro hosty, kde jsme měli spolu s otcem a celým naším doprovodem strávit noc, zely prázdnotou a vládlo v nich ticho. Pokoje pro hosty, kde jsme měli spolu s otcem a celým naším doprovodem strávit noc, zely prázdnotou a vládlo v nich ticho. Písky času sebou vzali všechen život a všechno teplo ze všeho, čeho se jen dotkli. A já, který rozpoutal celé to peklo, jsem byl ušetřen. Byl tady ještě někdo, kdo zůstal naživu a stejně jako já se ve strachu schovával v ruinách? Asi ne.
jsem zjistil, že ten div, který jsem náhodou našel v komnatě s mahráčovým pokladem, můžu kdykoliv spustit. Jediným stisknutím knoflíku na rukojeti dýky jsem mohl vrátit čas. Haló? Je tady někdo? Stůj! Opravdu jsem ji už někdy viděl? A nebo to byl přelud vyvolaný mými smysly, které se zhroutily pod tíhou neúnosně těžkého břemena v podobě hrůzostrašných prožitků? Ať už to bylo tak či onak, nemohl jsem přestat, dokud ji znovu nenajdu.